Vysočané. První letní dny přinesly nejen horké počasí, ale také spoustu aktivit. Vrcholí školní rok, proběhly zápisy do mateřských i základních škol, předškoláci byli pasováni na školáky, deváťáci se loučí se základní školou a všichni se těší na letní prázdniny. Máme za sebou pár náročných týdnů, kdy se rodiče strachovali, jestli se jejich dítě dostane do školky nebo do školy. Jsem ráda, že můžu říct, že se do prvních tříd základní školy dostali všichni žáci s trvalým pobytem v Mníšku pod Brdy a také z okolních obcí. Dokonce i šestáci nastoupí v září do škol, kam podali přihlášku a všichni tak mají své místo na základní škole, na kterou se přihlásili. Nejdramatičtější byla situace žáků devátých tříd, ale nakonec všichni deváťáci v září nastoupí na střední školu nebo učiliště a nikdo nezůstane doma nebo na úřadu práce. Vím, že jsou to pro rodiče velké komplikace a velmi emočně náročné dny. Já sama mám doma jednoho budoucího prvňáčka a deváťáka. A nejen to, je pro mě hnacím motorem pro práci na zkvalitňování našeho regionálního školství. Projekt svazkové školy postupuje kupředu, jsme nyní ve fázi výběru generálního projektanta. Také nám byla schválena dotace na studii svazkové školy ve výši 540 tisíc korun. Adaptační skupina pro děti školkového věku uprchlé z válkou zasažené Ukrajiny ukončí k 30.6. svoji činnost. Většina dětí z této skupiny se dostala do mateřské školy a zahájí tak předškolní vzdělávání, na které se pečlivě celý rok připravovala. Těší mě, že nám letní dny bude zpříjemňovat mnoho zajímavých kulturních akcí. Ráda bych vás pozvala především na tradiční skaleckou pouť, kterou v sobotu 22.7. navštíví arcibiskup pražský a primas český monsignor Jan Graubner. Zvu vás také na Neckiádu, která proběhne v neděli 23.7. a já s napětím očekávám, jaká skvělá plavidla se utkají o vítězství. Přeji vám báječně prožité léto.